Dobrý večer. Už je tomu 124 let, kdy byla nedaleko Polné zavražděna Anežka Hrůzová. 124 let to trvá a ještě stále se s tímto případem justice nevyrovnala. Proč se stále nevyrovnala? Advokát Lubomír Müller, který se, řekněme, rád zabývá ztracenými, dlouhými a beznadějnými případy, podal už 6krát žádost o podání stížnosti pro porušení zákona, aby se tím naše soudy opět zabývaly. Zatím neuspěl, ovšem nevypadá to, že by toho chtěl zatím nechat. Takže si ten případ pojďme pořádně rozebrat. Vy se případu Leopolda Hilsnera věnujete už nějakou dobu. A kolik let už vlastně věnujete svému úsilí dosáhnout nějakého zvratu v téhleté věci, která je vlastně stará už víc než 100 let? Od srpna 2019 se tomu věnuju, protože tehdy mě pan Dobroslav Čáslavský z Polné, to je bývalý PTP, kterého jsem zastupoval, tak mě pozval na návštěvu a provedl mě tím muzeem, které tam je a které se zabývá kauzou Leopolda Hilsnera. No a tam jsem našel doklad o tom, že paní doktorka Parkanová, tehdejší ministryně spravedlnosti, v roce 1998 shledala, že existuje důvod k podání stížnosti pro porušení zákona, ale že to není řešitelné v rámci České republiky, protože odvolací řízení proběhlo ve Vídni, která dnes už není součástí teritoria, které bylo tehdy ještě Rakousko-Uhersko, takže to nemůžeme tady v rámci České republiky řešit. Pojďme si případ Leopolda Hilsnera připomenout. Ve středu 29. března 1899 kolem 17:45 se z práce u Švadleny Prchalové v Polné vydala domů Anežka Hrůzová. Cesta jí mohla trvat tak půl hodiny. Když došla k lesu Březina, přepadl jí vrah. Podle toho, co víme, jí udeřil do hlavy, částečně ji vysvléknul, škrtil a proříznul hrdlo. Mrtvou potom z místa činu na kraji lesa odtáhnul asi 8 metrů do lesa a tělo zakryl několika smrčky. Když se dostaneme k podrobnostem, mě by zajímalo, co právníka z 21. století vlastně přiměje k tomu, aby se zabýval případem z konce 19. století v okamžiku, kdy nejenže vlastně nejsou už naživu ani jedna z osob, z postav toho příběhu, ale dokonce dá se říct, že vlastně ani ty rodiny, ty přímé vazby nejsou. Co je ta hlavní motivace pustit se právě do případu Leopolda Hilsnera, který je vlastně z časového hlediska už tak strašlivě daleko? V lednu roku 2019 jsem měl případ u Nejvyššího soudu České republiky, kdy paní ministryně podala stížnost pro porušení zákona proti rozsudku, prvoinstančnímu rozsudku Vojenského soudu v Brně. A odvolací řízení bylo v Trenčíně. A paní ministryně podala stížnost pro porušení zákona právě proti tomu brněnskému rozsudku, i když odvolačka byla v Trenčíně, mimo území České republiky. Na tenhle případ jsem si vzpomněl a dospěl jsem k závěru, že jestliže ve věci pana Jána Poláka z roku 1952 bylo možno podat stížnost pro porušení zákona, tak obdobně by důvody, které paní doktorka Parkanová, mohly být považovány za překonané a stížnost by mohla být podána, protože to je řešitelné v rámci české justice. Anežce Hrůzové bylo necelých 20 let. Za celý svůj život nikdy nenocovala mimo domov. Ve věžničce, tehdy malé věžnici, na ní čekala matka a starší bratr. Přestože Anežka ve středu nedorazila domů, její matka nahlásila Aneščino zmizení až v pátek. Rodina Hrůzových se nevyhnula podezření. Matka Marie Hrůzová byla podle svědků bezcitná vdova, která prý svého muže utrápila. Když hlásila Aneščino zmizení, měla u oka modřinu.
Několik dní před svou smrtí se také Aneška pohádala se svým bratrem. Vyšetřování se přesto ubíralo zcela jiným směrem. Jinými slovy, vy jste tedy na počátku narazil na problém, tedy že odvolací řízení bylo ve Vídni, což je nyní součást jiného státu, zatímco případ se odehrál na našem území. Podařilo se tenhle ten problém už nějakým způsobem vyřešit, nebo pořád ještě je to věc, která, se kterou si v uvozovkách ta právní formalita nějak jako ještě neví rady? No, je to vyřešené, protože na tom precedenčním případu pana Jána Poláka z roku 1952 se ukázalo, že to řešitelné je. Právě tím, že se ta stížnost podá proti tomu prvoinstančnímu rozhodnutí, což by tady bylo v Písku, že? To byl krajský soud v Písku. Takže řešitelné to je. Proto jsem na to upozornil Ministerstvo spravedlnosti, že ty důvody, které paní doktorka Parkanová uvedla, že jsou překonané. To znamená, vy jste tedy se, předpokládám, nejednou obracel na Ministerstvo spravedlnosti s tím, že tedy odkázal jste se na ten případ, který otevřela paní doktorka Parkanová, s tím, že je tady ještě další případ, který by u něj stálo za to vlastně posoudit podobně, zachovat se podobně. S čím jste se setkal? Setkal jsem se s tím, že paní ministryně magistra Marie Benešová uznala, že proces byl nespravedlivý, ale odmítla podat stížnost pro porušení zákona s tím, že už nežijí žádní blízcí příbuzní nebo lidé, kteří by na tom měli nějaký zájem. Máte, souzníte s tímto stanoviskem, že tedy pakli, že nejsou blízcí, kteří by tu nápravu mohli považovat za pro sebe důležitou, že je to důvod, proč to neudělat, proč to neotevírat? Mně se poté ozvaly 4 osoby, které tvrdí, že na tom mají zájem. A tyto 4 osoby jsou pan Charles Heller z Toronta, jehož dědeček byl vychovatelem nebo opatrovníkem Leopolda Hilsnera. Jeho dědeček byl představený židovské obce v Polné a protože Leopoldovi zemřel tatínek brzo, tak potřeboval opatrovníka a on tím opatrovníkem se stal. Říká, já na tom mám osobní zájem, jde o věc, která na mého dědečka měla silný dopad. Další osobou, která o to projevila zájem, byl pan doktor Vašíček, který právě už v roce 1996 poprvé inicioval tuhletu záležitost a jemu právě paní doktorka Parkanová vysvětlila, že to je porušení zákona, ale že to je v České republice neřešitelné. A on říká, že na tom má zájem, protože se setkal s antisemitskými útoky a právě tohleto je jeden z případů, kdy právě antisemitismus hrál významnou roli. Vyšetřování vraždy Anešky Hrůzové směřovalo k Leopoldu Hilsnerovi kvůli několik staletí vypravované, vyvrácené a opět vypravované pověře, že Židé potřebují křesťanskou krev k přípravě macesů. Hilsner se dostal do vazby kvůli tomu, že nedokázal vysvětlit, kde byl v inkriminovanou dobu. Respektive on tvrdil, že tou dobou chodil po náměstí v Polné s kamarádem Zellingrem. Tento ale odmítnul potvrdit. Sám Zellinger přitom patřil mezi podezřelé, protože ani on neměl na osudnou dobu alibi. Dokonce druhý den po vraždě požadoval po hospodyni v Chudobinci, kde bydlel, horkou vodu, což nikdy jindy neudělal. Svědci, kteří měli usvědčit Hilsnera z toho, že ve středu večer odcházel k lesu na Březině, ho údajně spatřili na několika místech najednou, v různém oblečení a v čase, ve kterém by to na místo činu ani nestihnul. Proces s Hilsnerem se ale obrátil v protižidovskou hysterii. Obzvlášť nechutným způsobem se zachoval pozdější primátor Prahy Karel Baxa. U soudu měl zastupovat rodinu Hrůzových. Uzurpoval si ale roli druhého žalobce a neustále do procesu zatahoval dávno vyvrácenou pověru o rituální vraždě. I jeho přičiněním dostal Hilsner trest smrti oběšením.
Dostal milost a doživotí od císaře Františka Josefa I. A než dostal milost od císaře Karla, odseděl si téměř 20 let. Jeho případ budí vážně dodnes, přestože přesvědčit o tom ministry není evidentně jednoduché. Ještě jsou další. Ještě jsou další. Byl pan Charles Heller, pan doktor Vašíček, další je Jan Prchal, to je představitel spolku za starou polnou a ten už se 30 let zabývá otázkou Hilsneriády a má zájem na tom, aby se to znovu otevřelo a prošetřilo. No a čtvrtý, kdo o tom vyjádřil takový názor, je pan historik Petr Týdek, který říká, že to je celospolečenská záležitost a že slovy Tomáše Garrigua Masaryka je nutno revidovat i proces polenský. Takže tyto čtyři osoby se ozvaly, já jsem to paní ministryni sdělil, že existují osoby, které na to mají zájem a ona mi odpověděla, že tyto osoby mají zájem historický a společenský, nikoli konkrétní a individuální. A že stížnost tudíž nepodá. Paní ministryně Benešová ovšem už není paní ministryní Benešovou, respektive není paní ministryní spravedlnosti. Minister spravedlnosti se změnil, změnil se i postoj ministerstva? Napsal jsem panu doktoru Blažkovi, vysvětlil jsem mu celou tu záležitost a z ministerstva jsem dostal odpověď, že záležitost už byla dříve přezkoumána a že se jí nebudou zabývat. Potom ovšem pan ministr Blažek měl velmi zanícený proslov u hrobu pana doktora Auředníčka, to byl Hilsnerův advokát, a velmi vyzdvihoval jeho práci a že konal službu v advokaci a justici a že nebyl jaksi oceněn, že mu nebylo vyhověno. Tak jsem panu ministrovi napsal, že tento svůj plamený proslov může dovršit tím, že podá stížnost pro porušení zákona, že to není nic složitýho, protože paní doktorka Parkanová už to věcně přezkoumala, porušení zákona bylo shledáno a jde jenom o to, aby se uznalo, že to je řešitelné v rámci České republiky. Pojďme k tomu případu samotnému, aby bylo možno ten rozsudek zvrátit, rozhodnout nějak jinak, byly by na místě pochyby nebo nové důkazy nebo něco, co tehdejší soud neposoudil nebo nemohl posoudit. Víme už dneska, zda Leopold Hilsner mohl spáchat zločin, za který byl odsouzen. Já mám za to, že v tuto chvíli jenom jde o to, prokázat, že proces byl nespravedlivý a že to je řešitelné v rámci české justice. V tuto chvíli není na místě ještě řešit otázku viny nebo neviny. Ta by se musela řešit až v druhém kole. Nejdřív je zapotřebí ten uzavřený proces znovu otevřít a pak se může řešit otázka viny, pachatelství, spolupachatelství a tak dále. Pojďme tedy k tomu prvnímu kolu. V čem spočívá to, že ten proces s Leopoldem Hilsnerem nebyl spravedlivý? Spočívá to v té dobové atmosféře, nebo to spočívá tedy v tom společenském tlaku, řekněme, který tehdy se zvednul, nebo to spočívá třeba v nějakém špatném, nedokonalém posouzení důkazní situace? V čem hlavně tkvěla ta nespravedlnost toho procesu? Ta atmosféra určitě k tomu přispěla a pokud jde o důkazy, tak velmi pochybné je svědectví korunního svědka pana Pešáka, protože to, co říkal, že viděl
těžko mohl vidět, když se provedla rekonstrukce. To je ten svědek, který na několik set metrů přes to obrovské pole poznal Leopolda Hilsnera, jak vychází z lesa, z místa, kde byla zavražděna Anežka Hrůzová. Ano, to je přesně tak. No a pokud jde o druhou zavražděnou Marii Klímovou, no tak tam je to ještě chatrnější, ty důkazy. Že jo? Tam v podstatě žádný konkrétní důkaz není. Pojďme se sami přesvědčit. S kamerou jsem se postavil na místo, odkud prý pešák spatřil Leopolda Hilsnera a jeho společníky. Záběr na figuranta je na začátku 20x přiblížený. Marie Klímová byla zavražděna v lese severně od Polné v červenci 1898 a její tělo bylo nalezeno až po několika měsících. Její vraždu přišili Hilsnerovi až u odvolacího soudu na základě několika neurčitých svědectví lidí, kteří měli Hilsnera s Klímovou vidět na pouti v den, kdy Klímová zmizela. Nic platný nebyl Hilsnerovi důkaz, že byl ten den úplně jinde. Také pešák přišel z výpovědí až po několika měsících a důvody zpoždění měnil. Přestože při vyšetřovacím pokusu neuspěl, jeho svědectví bylo uznáno. Ta rekonstrukce, která s panem pešákem proběhla, ona tedy úplně nedopadla a přesto on byl uznán jako korunní svědek. Pamatuju si to správně? Pamatujete si to velmi správně. On vlastně nepoznal? Nemohl poznat. Pokud vím, on snad dokonce ani neměl v pořádku zrak. Ano. A přesto na základě jeho výpovědi byl Leopold Hilsner uznán vinným porotou a soudcem odsouzen. Ano. K trestu smrti. To je tedy, řekněme, hlavní nedůkaz. Dalo by se to shrnout, že tedy nebylo naplněno to známé, že v případě pochybností je třeba přisvědčit tomu obviněnému, že pochybnosti jsou v jeho prospěch. Ano, je to tak. A navíc ještě ta oficiální verze je ta, že Hilsner to nespáchal sám, ale s dvěma dosud neobjasněnými nebo nevypátranými spolupachateli. Které ovšem nikdo ani nepojmenoval, ani neodsoudil. Přesně tak. On si Hilsner trošku ublížil tím v průběhu toho soudního procesu, že on se v jednu chvíli, jestli si dobře pamatuju, dokonce přiznal a potom to svoje přiznání odvolal. Odrazilo se to nějak na tom celkovém posuzování? Samozřejmě, že se mu to přičetlo jako lhaní a nedůvěryhodnost. Tak samozřejmě pan Leopold Hilsner nebyl nějaký zvlášť inteligentní nebo vzdělaný muž, který by se dovedl kvalifikovaně hájit. A úměrně tomu to dopadlo. To jeho přiznání, jestli si dobře pamatuju, přišlo v okamžik, kdy tedy on byl před volbou, přiznám se a nedostanu trest smrti, nebo mě odsoudí stejně, i když se nepřiznám a dostanu trest smrti. Ano, je to tak. To ale není úplně rozhodovací situace, která by svědčila o nějaké svobodě volby. Je to tak, jak to říkáte. Leopold Hilsner se po odsouzení k smrti v Kutné Hoře zhroutil. Svým spoluvězňům se ale ani tak nepřiznal k vraždě Anežky Hrůzové. Pouze potvrdil výpovědi svědků, kteří tvrdili, že Hilsnera viděli ve společnosti dvou dalších Židů jít k lesu na Březině. Ukázal jim prý, kde je les a odpojil se od nich. Jenže když jmenoval konkrétní osoby, u obou se ukázalo, že mají alibi. Takto skončil zoufalý Hilsnerův pokus vyhovět lží soudu a zachránit si tak život. Dobře, proběhl soud prvoinstanční, který tedy, řekněme, špatně posoudil situaci, nechal se vléct, řekněme, tou dobovou atmosférou. Známe obdobný případ Dreyfuse z Paříže, z Francie. Dobře, ale je tady soud odvolací, který je přeci jenom už, řekněme, měl by být ten klidnější, měl by lépe odolat dobové atmosféře. Ono většinou, ta vlna těch emocí po tom nějakém tom rozsudku, který v uvozovkách naplní ta očekávání, tak ta vlna emocí, vlna zájmu veřejnosti přece jenom trochu klesne. A v
tu chvíli měl zasáhnout odvolací soud, který měl ten rozsudek, který pokud byl takto vadný, tak ho měl změnit. Co se přihodilo u odvolacího soudu, že se tak nestalo? No tak ono to bylo dvakrát u odvolacího soudu. Poprvé to soudili v Kutné Hoře a ve Vídni to zrušili a vrátili to s tím, že znovu se to potom projednávalo v Písku. Právě kvůli té určité podjatosti. No ale ten písecký soud potom vynesl rozsudek, kde kromě Anežky Hrůzové ještě mu přifařili Marii Klímovou. No a pak už to potvrdili ve Vídni. Akorát, protože byly pochybnosti, tak doporučili milost. Takže císař František Josef I. změnil trest smrti na doživotí. To mě jako, jsme teda v jiné době, ale pak, když odvolací soud potvrdí rozsudek s tím, že jsou pochybnosti a sám doporučí milost, tak to mi úplně nepřijde jako nějaké, řekněme, relevantní rozhodnutí soudu. Mně taky ne. Jak se to dá označit? Jako alibismus? Nebo je to skutečně právně vadný rozsudek? No ale my jsme se s tím setkali v České republice taky. Jestli si vzpomínáte na kauzu Růžička, že jo, tak tam dostal asi 18 let. No a byly o tom pochybnosti a pan prezident to vyřešil, že mu dal milost. No. Dobře. Zpět k Leopoldu Hilsnerovi. On dostal milost, propuštěn byl, pamatuji si dobře, po první světové válce. Ne, ještě za první světové války v roce 1918 mu udělil milost císař Karel I. Jeho další osudy byly spjaty s Československem anebo s Rakouskem? On potom se odstěhoval do Vídně a tam v roce 1928 zemřel. Slyšel jsem, že z prezidenta Masaryka vylákal nějaký finanční příspěvek na svou neexistující svatbu. Ano, říká se to. Nicméně není to důvodem k udělení trestu smrti. To jsme malinko se dostali kousek dál. Takže máme tady potom ty dějné události. Dá se říct, že do roku 2019, kdy jste se tohoto případu chopil, vy se v té věci od té milosti od Karla I. nic nedělo? Nebo mezi tím v mezidobí ještě něco bylo? Zajímavé je, že v roce 1939, v příležitosti 40. výročí, těch událostí vydal silně antisemitskou publikaci Rys rozsévač, který tam jaksi stepal prezidenta Masaryka. Vyřídil si to s Masarykem, když už byl po smrti. Ano, protože ten zemřel v roce 1937. A Rys rozsévač po válce dostal trest smrti. A byl popraven. Nicméně ta jeho publikace, která se zastává těch antisemitských postojů, tak ta stále existuje a česká justice její závěry dosud nevyvrátila. Protože ten rozsudek je stále pravomocný. A na to právě Rys rozsévač poukazuje, že je to správný rozsudek a je pravomocný. No a potom v polovině 90. let se ujmul věci pan doktor Vašíček a o tom už jsem vyprávěl, k jakým závěrům dospěla paní doktorka Parkanová, no a jak se to vyvíjelo potom dál. Domníváte se, že nejenom pro tyto čtyři lidi, kterých se to dotýká, aby takový, řekněme, takový postup, že by se tedy řeklo, tento proces byl nespravedlivý, tento proces je potřeba revidovat. Má to nějakou, řekněme, nějaký společenský význam pro dnešní společnost? Má, protože u hrobu Anežky Hrůzové, u jejího symbolického hrobu v tom lese, tak tam se čas od času konají antisemitské demonstrace.
což vedlo zase k dalším trestnímu stíhání těch, kteří se toho účastnili a tak dále. Říkáte, nespravedlivý proces je první kolo, to jeho označení za nespravedlivý a řekněme zneplatnění toho rozsudku. Druhé kolo by bylo tedy otázka té viny. Máme představu o tom, co se v té Polné, nebo co se v lese u Polné toho dne odehrálo, když to tedy nebyl Hilsner, nebo není jediný přímý důkaz, nebo možná ani ten nepřímý důkaz proti Hilsnerovi, co se vlastně mohlo stát. Někdo tu Anežku musel zavraždit. No, to o tom není pochyb. Zavražděné jsou dvě. Anežka Hrůzová a ještě předtím Marie Klímová. Takže oběti existují. No a bylo by na místě vyšetřit věc, odhalit pachatele a kdyby žil, tak by měl být potrestán. Tak, to, že už není naživu, je poměrně na snadě. Dá se označit jasná souvislost mezi případem Anežky Hrůzové a té Marie Klímové? Jsou tam shodné prvky, je tam stejný modus operandi, nebo jsou to věci, které se dostaly dohromady až u toho Hilsnerova odvolacího soudu a i dnes by se tedy dali zahrnout, jestli mohli souviset do té, řekněme, oprávněné pochybnosti, že to nemusel být stejný vrah? Jsou tady shodné rysy. Byla to v obou případech mladá děvčata, bylo to ve stejném kraji, bylo to relativně časově blízko. To jsou shodné rysy. Ale to ostatní, tam nejsou vidět ty shodné rysy. Je ta, řekněme, důkazní situace, nebo ty dochovalé dokumenty, jsou dostatečně silné na to, nebo průkazné, aby se z toho dalo ještě něco dovodit, kromě toho, že proti Leopoldu Hilsnerovi nebyly žádné důkazy. Dá se v tom ještě něco najít? Teď vám nerozumím. V čem? V těch důkazech. V tom, jestli skutečně máme dostatek informací a stop z místa činu nebo z míst činu, aby se dalo ještě vyvodit něco jiného, kromě toho, než Hilsner to nebyl, nebo tam máme nějakého jiného podezřelého, nějakou jinou hypotézu, jinou variantu, než je Hilsner. Ano, máme jinou variantu, protože v té době se závažné kriminální činnosti, včetně násilných trestných činů na ženách, dopouštěl jeden pomocný řezník. Jak on se jmenoval? Zatřepálek, ano. Zatřepálek. A je zajímavé, že nedávno ředitelka státního archivu v Jihlavě našla nové dokumenty, které se týkají právě vyšetřování Zatřepálka, porovnávání jeho výpovědí s tím, jak vypovídali ti svědkové. Jsou to dokumenty z roku 1913. A také se objevil důkaz o tom, že pan Pešák žaloval obec Polnou za to, že mu nechtěla vyplatit svědečné za odhalení Hilsnera, což naznačuje, že pan Pešák měl zjištné pohnutky, když vypovídal, a že nešlo o nestranné svědectví. Tak to jsou dokumenty, které jsme předložili teď krajskému státnímu zastupitelství pobočka Jihlava. A uvidíme, jak se s tím státní zastupitelství vyrovná. U objevu nových dokumentů k Hilsnerově případu jsem se odstnul omylem já, když mě napadlo, zda se dochovaly nějaké materiály polenské četnické stanice. Dochovaly a 124 let se na ně nikdo nezeptal.
Pojďme ale k možným pachatelům. Anežka Hrůzová byla nalezena s pokrčenýma nohama. To naznačuje, že na místo mohla být donesena po smrti, už když tělo bylo částečně stuhlé. Svědci navíc v lese hlásili podezřelého muže v šedých šatech s pronikavým pohledem. Těsně před vraždou ho potkala Johana Vomelová a Hilsner to podle ní nebyl. Před neznámým dokonce své kamarádky varovala i Anežka Hrůzová. Hilsnera ovšem znala. Před vraždami proběhly v okolí Polné navíc dva pokusy o znásilnění, které nespáchal Hilsner a pachatelem byl prý muž s náušnicí. Josef Zatřepálek měl přitom bohatý trestní rejstřík. První oběť se pokusil znásilnit v roce 1895. Další tři případy jeho prokázaných útoků na ženy byly v letech 1900 a 1901. Za dalších šest sexuálních útoků v roce 1910 dostal 13 let vězení. Farář Vlček v roce 1913 Zatřepálka identifikoval jako muže v šedém obleku u lesa. A co je zajímavé, Zatřepálek nosil náušnici. Pokud jde o nově nalezené dokumenty, probíhá jejich překlad. Možná se tak ještě něco dozvíme. Máte pocit, že je šance, že bychom se třeba po letech dozvěděli, jak to tedy asi... S jistotou už to asi nikdo neřekne, ale že bychom třeba měli nějakou pravděpodobnější variantu, než že to udělal Hilsner, který byl poznán, nepoznán na několik set metrů člověkem, který ho poznat nemohl? Uvidíme, co přinese budoucnost a jestli se ještě objeví nějaké důkazy a jestli taky bude ochota se tím zabývat. Protože mám za to, že když řeknu, zákon porušen byl a je to neřešitelné, ukáže se, že to řešitelné je a najednou jsou jiné důvody, proč to nelze otevřít, že není individuální a konkrétní zájem, protože je zájem jenom historický a společenský, tak tohle to bych řekl, že jsou zástupné důvody, proč ten případ nerevidovat. Víte, já jsem měl za minulého režimu vedoucího v práci. A ten měl heslo, když chci, tak udělám. Když nechci, tak zdůvodním. Máte pocit, že tato situace lze posoudit podobně? Ano. Vy se tomu věnujete od roku 2019. To je v tuto chvíli 4 roky. Těch podání jste podal víc. Rozumím tomu správně, že když neuspěje vaše současné podání, takže bude následovat další podání a po jeho případném neúspěchu opět další podání? Tak když to podání bude možno mít nějaký logický podklad, tak ho rád podám. V případě některých svých klientů jsem uspěl až na 5., 7. nebo i 8. pokus. V případě pana Rudolfa Hamara, který byl odsouzen za odpírání vojenské služby z náboženských důvodů, on byl svědek Jehovův, nebo je svědek Jehovův, tak jsme uspěli až na 19. pokus. To mě nedá nepoložit poslední otázku. U tohoto případu to bylo 19. pokus. U kolikátého pokusu jste u Leopolda Hilsnera? Asi u 6. A já vám děkuju za rozhovor. Tak to byl případ Leopolda Hilsnera. Můžete se ptát, proč se tímto případem má justice zabývat ještě po 124 letech, když žijeme v moderní jiné době, ne v 19., ale v 21. století. Ale když vám řeknu, že jenom já znám dva případy, kdy v tuto chvíli sedí v českých vězeních vrah, který pravděpodobně vraždil, a vražetkyně, která mohla vraždit, není vám z toho trošku ousko? Dobrou noc.